Takže přátelé, vyzkoušíme, jestli se opravdu vyplatí fotovoltaiku zametat, očišťovat, nebo nevyplatí. Jo? Já to takhle pěkně smetu. A uvidíme, kolik to vlastně bude dělat. Jak by se to špatně dělalo, kdybych tady už měl rovnou zem, kdybych to měl rovnou na zemi, tak bych musel odhazovat lopatou a už bych mohl do toho panelu bouchnout, mohl bych mu ulomit roh. To už jsem si všechno vyzkoušel u amorfních panelů, kolik jsem jich prokřápnul, když to bylo zmrzlý, ale teď vidíte, že to je takový akorát, je teplota kolem nuly, to znamená, může sněžit. A my se teď podíváme, všimněte si toho úhlu, tady ten úhel je ideální pro zimu. Za prvé, sníh z toho daleko rychleji spadne a za druhý, slunce je nízko, takže ono potřebuje, tenhle úhel. V létě je vám to k ničemu, pokud nedodáváte samozřejmě dodavatelům. Ještě si něco povíme o tom, že za 2 měsíce vstoupí v platnost zákon, který vám umožní, abyste měli 50 kW na zahradě, kdekoliv. Teď jde o to ještě, kde přesně je můžete mít. K tomu se taky budu vyjadřovat a scháním k tomu podstatný materiály, takže už dokonce mám firmu, která si předobjednává, že by vám tu fotovoltaiku udělala. Nečekejte, až začne svítit větší slunce a bude vás to mrzet. Pokud chcete firmu, která už si u vás vlastně od vás předobjedná, tak je to možnost, řeknu vám ji, jo? Ať se vám daří, držte se. A ono v podstatě, můžeme pokračovat, takže omlouvám se. Ono tady ještě 2 minuty můžu natáčet, takže takhle máme setřeno. A zdá se mi, že teď trošičku, jo, sluníčko už nám zalezlo, tak o toto je ještě stísněnější rozdíl, ale podíváme se a opravdu něco se malinko zvedlo, ale rozhodně to nejsou žádný kvanta. Vidíte to sami? Já tady zhasnu, když tak ten... Tak, vidíte, že tam skáčou dva vaty. Jeden, takže 3, ale když tam jsem tam viděl i 4. Takže určitě jako něco jste vylepšili, ale když si vezmete ten poměr toho, že riskujete, vy to budete mít určitě někde možná na střeše, takže já jsem si to tady snadno zamet. Ale určitě riskujete, že někde něco křápnete, uděláte. Takže z mýho pohledu se nevyplatí fotovoltaiku zametat. Nebo nějakým způsobem jinak uklízet a podobně. Co třeba vymysleli v Německu? Vymysleli, protože, co si budeme říkat, v létě pod tou fotovoltaikou ze spoda je neuvěřitelný horko, nebo už na jaře, když svítí slunce. A když si vezmete, co potřebuje tepelný čerpadlo? No, tepelný čerpadlo potřebuje, aby mělo co nejteplejší vstup, největší rozdíl. Takže oni vymysleli, že vlastně udělali pod tím solárem ten tubus, kdy oni cucají do tepelného čerpadla, si nasávají vařící vzduch spod těch solárů a vlastně tím pádem doma máte o 5-6 stupňů, můžete mít teplejc, protože a zase, když odsávají ten teplej vzduch, tak těm solárům zbývá ten chlad a oni se tak nevypínají. Tyhle amorfní panely, zase se podívejte zpátky do mých videí, kde mluvím o tom, že pardon, tyhle monokrystalické amorfní se nevypínají, ale z těch monokrystalických v létě mě budou fungovat vždycky jenom 4. 4 a další 2 se dohřívají, vypnou se z 6, vám budou fungovat jenom vždycky 2/3. Takže budete mít solární střechu na 10 kW, ale bude vám fungovat 6 kW. Mějte se hezky a ať se vám daří, přátelé. 50 kW se blíží, kdo pak to zvládne, kdo pak to bude mít v březnu.